My jsme především mluvili na té linii kontaktu, kde jsme byli s panem Schwarzenbergem, s lidmi, kteří přijíždějí do těch osvobozených oblastí z Doněcka. Tam jsou tři vlastně druhy lidí, proč jezdí přes tu čáru tam i zpátky. První důvod, návštěva příbuzných, rodiny jsou rozdělené. Druhý důvod je nákup. V Mlnicku nic není, ve Slaviansku, když na osvobozené území přijedou, tak si tam prostě koupí něco k jídlu. A k ním patří samozřejmě i pašeráci, že tam se kšeftuje, jak to ve válkách bývá. A třetí, ten nejsmutnější důvod je ten, že lidi, kteří celý život pracovali, žijí v Doněcku a jsou to ukrajinští občané, nedostávají penze. V Doněcku se platí rublama a oni dostávají penze jenom, když si přijedou na území Ukrajiny pro tu penzi, takže ty babičky musí jednou za měsíc jet absolvovat to martýrium čekání až 48 hodin na těch hranicích, vyzvednou si penzi, přijedou zpátky, tam je zase oberou ty směnárníci, když to mění zpátky na rubly. A s těma jsme tam mluvili, to bylo jako smutné, jako v každé válce. To samozřejmě naštvaný. Ukrajina má spořádat v těch obsazených oblastích svobodné volby. Prosím, jak to má dělat, když je tam cizí armáda? Jak se má v obsazeném území dělat svobodné volby? To ať mi někdo jenom prozradí, prosím. Jo? Vemte si, že jenom v té Doněcké oblasti, kde jsme byli, už je 700 tisíc IDP, to znamená těch internal displaced people, těch vnitřních uprchlíků. Celkem jich je tam asi 1,5 milionu na Ukrajině. A to je masa, která se může jednou, když dojde k nějakému kataklizmatu vojenskému nebo hospodářskému, hlad například, ona se může hnout na západ. Ale lidi na nás byli strašně milí. Všude, kde jsme byli, až tolik cizinců tam nepřijíždí, málo lidí, kteří se o to zajímají, tak byli opravdu velice milí. Ať to byli policajti, ať to byli v hotelu, ať to byli lidi v hospodě, kde jsme se potkali. Velice milí. A věří, že to brzo skončí, nebo už tak nedoufají? Ne, myslím, že taky, já bych jim taky řekl, ať nedoufejte, pač dochovat. Prostě Putin bude usilovat o to si podmanit Ukrajinu, tak ten konflikt bude, jo? Velmi prostě.